Úplně jedno, jestli ti padne jedno hovno nebo výběr ze tří, no ale tak jako je tam větší šance, že jo, je tam větší šance na to, že ti třeba něco vyleze. Co jsem to teďka otevřel? To je jako 7,5 kápek. A já jsem dostal Elmase. WTF? Kolik stojí Elmas? Počkej, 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 počkej. 58K? Jako... Asi dobrý čet. 58K jen tak. Pohoda. Jako to je dobrý. To je zatím můj nejlepší jako prvý pack.